Já vám přeju krásné upršené ráno a přicházím s tímto krátkým videjkem, protože jsem naprosto nadšená z posledního setkání, kde se nám opravdu dělí zase zázraky a prožívali jsme si tady tu rovinu zázraku, zázračnosti. A vlastně se mi spustila potom série Synchronicit, který nebrali a neberou konce. A já jsem si říkala, že to je opravdu to, co mě baví. A mám radost, že vidím i u vás ty krásné výsledky. Já budu o tomhle všem mluvit na delším videjku, který teď plánuju. Ale jelikož jsem tak nadšená z těch našich setkávání a právě proto, že nejenom, že úplně vypneme, zasmějeme se, naladíme se do naší autenticity, prožijeme si tuhle rovinu zázraku, tuhle rovinu, že se děje bez toho, aniž bychom cokoliv museli dělat. A pak pozoruju opravdu ty krásné výsledky, tak mě to tak nabíjí, že teďka budu dělat sérii setkání i na Slovensku a uděláme si takhle společně krásný podzim se vším všudy. Takže chtěla jsem jenom pozdílet tohle, že to, co se mi teďka dělo po tom setkání, člověk ani nemůže nijak vysvětlit hlavou, protože to byly opravdu věci, na které jsem jenom třeba před několika lety pomyslela a spolu ještě s novými přáními, které jsem měla, se mi to splnilo třeba během 2-3 dnů. Takže to bylo naprosto až neskutečný. A právě proto mě tady ta rovina zázračnosti baví. Taky mám pro vás překvapení právě s tohle rovinou, abyste si ho mohli dopřát i vy. Každopádně budeme tady v této energii čistého bytí spočívat příští týden, 18. na dálku. Takže kdo by se chtěl přidat, tak je vítaný. A tak, jak mi píšete, že ať už si objednáte esence, setkání, takhle na dálku nebo setkání osobně, tak se děje od toho okamžiku, kdy se proto rozhodnete, kdy prostě pošlete tu objednávku. A tohle už se mi ukazovalo minulý rok a opravdu to tak frčí, že okamžitě ve chvíli, kdy se proto rozhodnete, protože vy se rozhodnete tím, že vlastně nesu tady tu energii toho čistého bytí a rochním se v tom a v těch zázracích, tak samozřejmě vy, pokud se rozhodnete pro tohle setkání se mnou nebo esence ode mě, tak samozřejmě vy říkáte ano právě téhle energii, která začíná hned u vás vlastně fungovat. Tam není vůbec na co čekat. A proto bych vám ráda ještě dneska vás inspirovala tím, abyste si uvědomili, že je to všecko o vašem vnitřním rozhodnutí. Protože já to prožívám teďka víc a víc do hloubky, že vlastně je to o tom opravdu se pevně vnitřně rozhodnout. A cítím čím dál větší jakoby tu sílu toho tvůrcovství. A ještě jsem viděla třeba nějaký okamžiky, kde jsem se nepovažovala úplně za toho tvůrce, kde jsem to ještě spíš neprožívala naplno, kde už to teď prožívám naplno a kde vlastně sama sebe vnímám na tom prvním místě, sama pro sebe, ale v tom smyslu, že dávám sebe na to první místo jakoby v tom pozorovat to, co mi dělá radost, to, co mi naplňuje a pozorovat to, co dělat nemám. To je pro mě být na tom prvním místě. Takže to rozhodnutí je velmi důležitý a je důležitý si uvědomit, že vy jste tím zázrakem, tou zázračností. A já bych moc ráda, aby si všichni uvědomili a prožili si to, jak si to opravdu tvoří 100% sami. I když ta hlava protestuje a může mít prostě 1000 výmluv, tak si to prostě tvoříte sami. A jestli vy se považujete za 100% tvůrce, budete 100% tvůrci. Jestli se považujete, že 80% jste tvůrci a 20% je nějaký osud, tak to tak bude. Pokud se považujete za to, že jste nějakým znamením v horoskopu, budete žít tady tu charakteristiku, tady tohodle znamení horoskopu. Takže je to na vás. Je to na vás, co si vyberete. Já si teda vybírám úplně naprostou čistotu, kdy vlastně nechávám se vyvést tou svou moudrostí, jsem v té pokoře, ale zároveň si to tvořím. To znamená, jak bych mohla vysvětlit tohle, to je to, že vlastně naprosto mě ta moudrost vede a já úplně naprosto cítím, kdy, co a jak udělat.
kdy to neudělat a vlastně jednám z pozice tohohle čistého bytí, které mě pak udržuje v té řece toho krásného, toho naplňujícího, kde vlastně nevycházím z té řeky ven, abych si zase někde namlela, ale vlastně jdu tou intuicí a tím pádem vlastně mi je dobře, protože vkládám do toho tu trpělivost, vím, že i když ta hlava by něco chtěla, tak vím, že tam ještě má být ten prostor, aby to v tom neviditelném světě třeba ještě uzralo a tak dále. Takže už se těším i pro vás na to překvapení, budu pro vás ještě něco natáčet a jenom jsem takhle ráno cítila tu radost, že to chci pozdílet, protože to setkání bylo opravdu zase famózní, kouzelný. A jedna slečna, která vlastně nám na tom setkání řekla, že má jenom 90 korun na účtě a že neví, jak se dostane prostě na druhý místo určení, tak mě přišla inspirace od božství, že každý máme dát do hrníčku to, co cítíme, nějakou částku, tak jsme ji tam vybrali penízky. No a po tom setkání hned pár dnů na to vlastně se jí rozjednala jedna práce a jedno takový naplňující poslání, kde by mohla začít zpívat. Takže bylo to zase opravdu zázračný, kouzelný, ale více právě v tom delším videjku, protože tentokrát toho mám trošičku víc. Budu mluvit i o nové kombinaci sebehodnota, která je pro mě fascinující a je pro mě teďka hodně důležitá na ten podzim, cítím to tak. A je to hodně o tom neodkládat ten svůj potenciál a sami sebe jakoby na tu druhou kolej, ale být právě na té první koleji sám pro sebe a je tam právě kytka, která vás v tom ukotví, je moc krásná. A takže budu určitě mluvit i o kytičkách, ten, kdo to má rád, protože já prostě ty kytky naprosto miluju. Vím, že božství funguje i bez těch kytek, ale mně přijde, že jak jsme tady na té zemi, tak některým lidem, většině lidí, kteří si je objednají, opravdu ty kytky je hodně posunou, rozpustí věci, které je potřeba, protože třeba ten člověk ještě není tolik ukotvený a tak ty kytky jdou prostě tady přes tu pozemskou, božskou sílu a jde to potom u toho člověka rychleji. Takže pokud to cítíte srdcem, běžte do toho, já vám ráda doporučím, napište mi a já se budu těšit tady na delší videjko a na všechna setkání, co nás teďka na podzim čekají, protože jich bude trošičku víc. Budou kratší, budou delší, budou nejdelší, budou na Slovensku, budou v Česku a prostě frčíme, jedeme. Tak jo, a vidím, že jsem ještě ospala, jsem se teďka probudila. Tak jo, tak mějte se krásně a budu se těšit.